na 3 měsíce uzavře lávku. Sokolky v Záblatí nacvičují na sled. Kulturisté bojovali o postup na republiku. Poprvé v novodobé historii se sešli potomci velkého rodu sedláků ze Skřečoně. Mateřinky mají jasno v zápisech a na dobových fotkách ukážeme místní kino. Mám pro vás nové zprávy z Bohumína. Nové výtahy v bytových domech města, rozbor pokut, investiční akce nebo budoucí podoba Univerzity třetího věku pro seniory. Témata májového jednání radních Bohumína a spolu s nimi také příprava mimořádného zasedání zastupitelů 29. května pro krajské kotlíkové dotace. Z programu rady vybírá místostarosta Lumír Macura. Jedním z bodů 50. zasedání radních Bohumína byla úprava veřejného prostranství v Mládežnické ulici ve Skřečoni, ke které dojde v letošním roce. Tady na tomto zasedání rada schválila výsledek veřejné zakázky na regeneraci veřejného prostranství v lokalitě Mládežnická ve Skřečoni. Toto je akce, která navazuje na přivedení teplovodu z elektrárny Tmorovice do této lokality, což provádí ČES Teplárenská. Na to navazuje městská akce oprava rozvodu ve 60 bytech v městských domech. Ti všechny byty budou mít ústřední vytápění a dodávku teplé vody. A na to pak bude navazovat zhruba od poloviny prázdnin do konce října regenerace veřejného prostranství, to znamená oprava komunikací, parkovišť a veřejného prostranství podle toho, jak si to občané přáli a jak to bylo s nima dohodnuto. Základní škola Pianeta, která dnes sídlí v prostorách základní školy U železáren, plánuje stěhování, alespoň s tímto záměrem se obrátila na město. Jak se k tomuto záměru radní staví a kam by se mohla škola stěhovat? Soukromá základní škola Pianeta působí v Bohumíně od roku 2013. Působí nebo má pronajaty 2 velké třídy a 2 malé třídy v základní škole Bezručova v Záblatí U železáren. Tato škola vyučuje děti takzvanou Montessori výukou. No a protože ta škola každým rokem přibírá další žáky a rozšiřuje se, tak hledala větší prostory. Od letošního školního roku dokonce již vyučuje děti i na 2. stupni základní školy. No a líbily se jí prostory v základní škole v Pudlově na Trnkové ulici a proto požádali radu města, zda by nepronajalo město část této budovy Pianetě a radní o tomto rozhodli. Moravskoslezský kraj Bohumínu podpořil ekologicko-soutěžní projekt. O jaký jde? Rozhodli jsme se využít nabídky kraje, Moravskoslezského kraje na nějaké dotace, které mají být spojeny s ekologickou tematikou. A vymyslela se Bohumínská stezka za ekopokladem, což bude spojení poznávání Bohumína s nějakými soutěžními otázkami na ekologickou tématiku. Vzniknou 2 takové soutěžní okruhy. Jeden menší okruh je určen zejména pro pěší a pro rodiče s dětmi. Bude to probíhat v areálu Bosporu, Hobby parku a parku Petra Bezruče. A pak vznikne velký okruh pro cyklisty, kde budeme propojovat zajímavá místa v městských částích Bohumíně, tak aby lidé jednak poznávali Bohumín a jednak zase se zapojili do této ekologické soutěže. Účastníci budou odměněni nějakými zajímavými věcnými odměnami. Začal maraton ústní části maturitních zkoušek. 2 komise zasedaly na gymnáziu Františka Živného od pondělí 15. května. Ve škole letos skládá zkoušku dospělosti 52 maturantů. Povinná je čeština a matematika nebo cizí jazyk. Další 2 předměty si žáci vybírají sami. Nejčastěji dějepis, zeměpis, biologii, chemii nebo základy společenských věd. Jednotná státní část, složená z písemné práce a didaktického testu, letos maturanty napíná. Její výsledky se dozvídají mnohdy pouhý den před ústní zkouškou. Gymnazisté jsou v drtivé většině úspěšní. Někteří mají až 100% správných odpovědí. Bývalý hraniční přechod jako bleší trh. Dav lidí v neděli zaplnil česko-polské pomezí u Starého Bohumína. Z
sousední Křižanovice pořádali jarmark na hranici. Na své si tu přišli hlavně milovníci starých časů a dobových věcí. Od dekorací přes vybavení do kuchyně až po výrobky z dřeva nebo kovu. Jarmark doprovodili velké oslavy zámku v Chalupkách. Letos má 770 let. V programu se objevily atraktivní ukázky umění šermířů, vystoupení žáků, atrakce pro děti a také pokrmy středověké kuchyně. Večer patřil koncertu Slezské hudební star. K výročí zaspívala zpěvačka Halina Mlinková, známá v Polsku i v Česku. Vzpírači Bohumína patří k elitě celostátní první ligy mužů. Opět se snaží atakovat první místo. Pozici si upevnili v druhém kole, které hostilo zázemí na Faji. Domácí se představili v sestavě Petrov, Mandát, Mirga, Tatarčík, Gasior a Sedláček. Český reprezentant Petr Petrov obsadil v top 12 pátou příčku. Dvojboj dal s výkonem 283 kg. Radoslav Tatarčík byl čtvrtý s výkonem 351 kg. Absolutně nejlepší výkon předvedla stálice ligy Jiří Orsák z Baníku Sokolov. Výkon rovných 400 kg. Družstvo Bonatransu Bohumín obsadilo v tomto kole druhé místo za Sokolovem. Na takzvané velké body mají spolu s Havířovem schodně 18 bodů. Poslední kolo, které se koná v říjnu, bude napínavé. Ocelovou lávkou, která vede nad kolejemi místního vlakového nádraží, denně projdou stovky lidí. Skoro 3 měsíce se teď budou muset obejít bez ní a čeká je cesta do centra a zpět oklikou. Nejstarší část lávky letos slaví 147. narozeniny a na jejím stavu je to znát. Nejhůř jsou na tom schodišťové úchyty, musí se vyměnit. Nejstarší část ocelové lávky je situovaná nejblíž historické výpravní budově. Tento úsek s obloukovými příhradovými nosníky je z roku 1870. Na první pohled se zdá být vše v pořádku, podrobnější zkoumání ukazuje opak. Názorný úkaz se vidíte vlastně zub času, jak dochází vlastně k rezavění těch dřevěných nášlapů, tak i na základě toho v rámci bezpečnosti jsme poukazali na to, aby vlastně došlo k opravě tady těch nosných našlapných ramen. Tyto ramena vlastně budou nové, budou nahrazené, tak jak jsem zmiňoval, na ty ocelové rošty. Už teď je vidět, že to poškození je poměrně značné. Přesně tak. Tady nedocházelo k nějaké pravidelné údržbě a vlastně i přes zimu tady ty železné nosné příčníky rezaví. Majitelem lávky je stát prostřednictvím správy železniční dopravní cesty. Město, které na základě dohody provádí jen základní údržbu, o opravě vyjednávalo několik let. Zásah je nutný kvůli stavebně technickému stavu obou schodišťových ramen. Schodišťová ramena sneseme, vyměníme všechny korozí oslabené prvky, zajistíme novou protikorozní ochranu ocelových konstrukcí, vyměníme stávající dřevěné schodišťové stupně za nové, které budou z ocelových roštů. Provedeme také sanaci základových konstrukcí podpěr schodišťových ramen. My jsme vlastně vyzvali, že jako vlastníka téhle lávky, aby prostě provedlo tuhle rekonstrukci, protože máme hlášené, že ten stav té lávky není jako dostačující. My jako město opravujeme pouze pochůzí stav lávky, to znamená, hlavně se jedná o vyhnilé dřevěné prkna, které během zimy prostě se někdy prolomí, jsou staré. Opravou projde schodiště na obou stranách lávky, tedy od historické výpravní budovy i ze strany od Lidické ulice, a to včetně jejich podpěr. Rekonstrukce lávky začne v pondělí 29. května, kdy ji ráno uzavřeme. Mimo provoz bude nepřetržitě až do pondělí 28. srpna včetně. Podle harmonogramu chceme 1. června snést schodišťová ramena a nebude ani možné se fyzicky na lávku dostat. Uzavření lávky způsobí potíže lidem, kteří si tudy zkracují cestu na sídliště v Tovární ulici, do Bochemie nebo do Skřečoně a zpět. Nejbližší náhradní trasy jsou dvě, nicméně pro pěší to znamená nadejít si 1 až 2 kilometry.
Co my máme za informace od investora, od železniční dopravní cesty, tak lávka bude v rámci rekonstrukce uzavřena z obou stran, to znamená jednak ze strany nádraží, jednak ze strany Bochemie. Rekonstrukce předpokládáme zhruba na 3 měsíce. Lidé budou muset využívat železárenský most nebo přes Křečonský most. Nedá se to dělat za provozu. K stavebnímu povolení museli dát souhlas památkáři. Lávka je od roku 2009 technickou kulturní památkou. Skládá se ze 3 částí. Celková délka bez schodů je 170 metrů. Míst v mateřinkách bude v příštím školním roce v Bohumíně, zdá se, dostatek. Některá zařízení dokonce ještě mají volné kapacity. Zápisy do školek letos provázelo napětí kvůli zavedení povinné předškolní docházky 5letých dětí. Průběžná čísla ukazují, že krizový plán v podobě otevření 1 třídy navíc nebude zapotřebí. Mateřská škola ve Smetanově ulici se nachází v centru Bohumína, i proto je hodně žádaná. Ve čtvrtek 11. května, kdy ve městě zápisy proběhly v jednotném termínu, rodiče uvítala o 9:30. Záhy bylo plno. V letošním roce máme pouze 16 volných míst a právě ta otázka té povinné školní docházky bude v letošním roce hrát velkou roli, protože těch dětí už do této doby, co tady jsme, tak přišlo velmi mnoho, takže ty budeme muset umístit prioritně přednostně, takže uvidíme. Předškoláků, kteří od září musí do mateřinky podle nové legislativy povinně, zde nakonec u zápisu napočítali 8. Napříč Bohumínem, když pomineme děti, které už do školky dávno chodí, mělo být takových podle úředních odhadů 80. Přišla celkem 40 dětí, to znamená, teď budeme s tímto seznamem pracovat a budeme hledat děti, které mají trvalý pobyt a nejsou na území města, tím pádem ti rodiče nedošli a vyburcujeme rodiče, kteří mají trvalý pobyt, jsou tady v Bohumíně a k zápisům nepřišli. Krizový scénář po zápisech nenastal, varianta otevřít z brusu novou třídu tedy nebude na pořadu dne. Mnohé z dětí, které v seznamech k povinnému nástupu figurují, zde už dávno nebydlí, případně jim rodiče vybrali školku v jiném městě. Bohumínská předškolní zařízení mají kapacitu více jak 600 míst. Část uvolní 180 dětí, které v září odejdou do prvních tříd základních škol. Poptávka a nabídka se dostaly do rovnováhy. 5leté děti samozřejmě ze zákona povinně, 4leté a 3leté obdrží kladné rozhodnutí a dokonce i velký počet maminek, které mají děti mladší než 3 let, bylo jich celkem 65, tak i tyto děti některé budou umístěny v mateřských školách. Mateřinka v Tovární ulici v Záblatí letos přijímala děti ve věku od 2,5 let. Většina školek se drží 3leté hranice. Část nejmenších najde místo v místních jeslích a mikrojeslích. My už máme takovou zkušenost, že maminky vždycky přijdou už s velkým předstihem k těm zápisům a potom, když přijde na lamaní chleba, tak nastoupí až během celého školního roku anebo někdy i odloží tu docházku a jsou zapsány a jdou vlastně do školky až ve 4 letech. Většina školek v Bohumíně má po zápisech v tuhle chvíli kapacitu naplněnou. Některé v okrajových částech i v centru, ale ještě několik volných míst evidují. Začala stavba turistické lávky přes Vrbickou stružku. Půjde o ocelovou konstrukci ukotvenou pomocí železobetonových pilotů. Budou celkem 4 do hloubky 8 metrů. Stanou se základem pro lávku dlouhou skoro 13 metrů a širokou 2 metry. Turistům a cyklistům umožní překonat stružku. Spojí cyklostezky na obou stranách břehů a vytvoří tak okruh kolem Vrbického jezera. Součástí prací je zpevnění břehů potoka. Náklady jsou 1 milion 452 tisíce korun s dokončením v půli července. Až 85% nákladů uhradí evropská dotace. Lávka vzniká s pomocí česko-polského projektu. Den matek v září reflektorů a módy. Spolek Alma Mater pořádal další ročník květnové fashion show. S podtitulem Móda letem světem navázal na odkaz slavné Coco Chanel. Věk u ženy není důležitý.
Můžete vypadat božsky ve 20, být stále krásná ve 40 a zůstat okouzlující po zbytek života. Na pódiu se předvedly profesionální modelky a stejně tak ženy z lidu. Prezentovaly aktuální trendy z nabídky regionálních butiků. Část výtěžku akce podpoří handicapované. Módu doplnila třeba českotěšínská taneční skupina Externo s tancem Dramofon aneb Z doby do doby. Disco, street, show a art dance. 4 styly a 17 souborů s přibližně 700 tanečníků. Pohárová přehlídka ESO a 98 BDC byly rekordní. Vůbec poprvé za 22 let existence soutěž opustila tělocvičnu pořádajícího domu dětí a odehrála se ve velké hale Bospor. Domácí Kates Bohumín získal 2 první místa. V juniorské do 15 a v hlavní kategorii nad 16 let. Dvakrát katesáci stanuli na místě druhém a 4krát si řekli o bronz. Děti ze souboru Radost a Impuls si vytančili 1 druhé a 1 třetí místo. Pohárová přehlídka domu dětí a mládeže Fontána patří k největším svého typu v okolí. Atletický ovál znovu patřil malým sportovcům. Štafetový běh, hod tenisákem, běh přes překážky a skok z místa. Disciplíny, se kterými si děti z mateřských škol poradili na jedničku. Za každou mateřinku startovalo až 14 malých sportovců, a to za vydatného povzbuzování kamarádů. Sportovní hry, nazvané atletické minisoutěžení, pořádal místní klub a dům dětí po 13. Diplom a dárky čekali na první 3 závodníky ve skoku z místa, překážkovém běhu a hodu míčkem. V soutěži školek obsadila 3. místo fit školka z Okružní ulice. 2. skončila mateřinka v Čáslavské ulici. Vítězem 13. minisoutěžení jsou žáci mateřské školy ve Skřečoni. Letos se celkově zapojilo 84 dětí. Sedláci dlouho patřili k typickému koloritu bohumínské městské části Skřečoň. Zemědělství pro ně bylo typické, včetně větrných mlýnů, které dnes už neexistují. Mezi největší a nejpočetnější bezesporu patřil rod Wolfů. Jeho zakladatelé přivedli na svět 13 dětí. Potomci se teď sešli poprvé v novodobé historii vůbec. Ten kluk se jmenoval Josef Wolf. A ty holky to tam máte napsané. Eduard Kula se do rodiny Wolfových přiženil. Rodokmeny jsou jeho vášní. Zmapovat svou větev mu trvalo 13 let. Před rokem přijal další výzvu. Jejím výsledkem bylo setkání členů rodiny, z nichž mnozí se nikdy předtím neviděli. A manželka říká, ty Fudrovíš, kule, udělej něco taky ode mě. No a právě moje manželka, její babička je první narozená od Wolfa. 50% byli v Bohumíně, 50% v Polské Lutyni, v Horní Lutyni Orlové a jedna to je dokonce z Prahy přijela. Zakladateli velké rodiny byli Vincent Wolf a Mariana Wolfová, za Svobodna Potyšová. Od jejího narození letos uplynulo 150 let. Anna Kožušníková, manželka vnuka jedné z mnoha dcer, před časem zachránila dobové album. Moc nechybělo a skončilo ve smetí. To samozřejmě takovýto poklad jsem nemohla vyhodit, protože to je pro mě jak modlitební knížka. Jsem zjistila, že tam jsou fotky nejenom z té tatínkovy strany, ale dokonce i z toho rodu Wolfu. Takže jsem tady mohla přinést aspoň pár těch fotografií, které už se tady trošičku rozpadají, ale pořád ještě tady máme nějaké svatební fotky z několika těch dětí. Věkový rozdíl mezi potomky byl 23 let. Poslední přišel na svět v roce 1911. Vincent a Mariana měli jediného syna, Josefa. Nositeli příjmení rodu Wolfů jsou jeho pravnučka Eva a pravnuk Petr. Oba dodnes hospodaří na usedlosti někdy z druhé poloviny 19. století. Měli koně, jednu páru nebo 2 páry, jednu až 2 krávy, jalovice, bejka. Vždycky jsme měli prasnici a selata jsme odchovávali, krocany, husy, kachny,
Samozřejmě slepice. Na živu jich zůstalo 11 dětí, 2 děti mezi tím zemřeli. Moje mamka byla poslední z rodiny a byla nejmladší. Mamka vždycky říkala, že babička na nich byla strašně hodná. I když jich bylo doma tak moc, že na ně vždycky velice dbala, dobře jim vařila, že je nikdy neošidila. Dcery Vincenta a Mariany se provdaly do jiných rodů, zejména ve Skřečoni a v Lutyni, a větev se rozrůstala. Jak obří byla a je, dokazuje Eduardem Kulou sestavený rodokmen. To je asi no, to je asi 10-12 stránek, vždycky jedna stránka je jedna žena a se rozvětvuje podle toho. Eduard Kula pracuje také na fotoknize s portréty jednotlivých členů rodiny. Čeká ho ještě spousta práce, odhaduje, že zatím je hotová z 30%. Výročí vzniku samostatného Československa ruku v ruce s 16. všesokolským sletem. Česká obec sokolská připravila 10 skladeb, se kterými se bratři a sestry představí příští rok v létě. Už teď jsou nácviky v plném proudu. Ženy ze Sokola, Záblatí a Rychvald trénují od podzimu. Vybrali si choreografii ženobraní. Krok za krokem, pohyb za pohybem. Místní sestry Sokolky pilují první ze 4 částí skladby. V Záblatí ji nacvičuje v choreografických čtvercích 32 žen. Každý čtverec má 64 cvičenek. My cvičíme 32, čili 2 čtverce malé, Cčko a Dčko, a ostatní budou Ačko, Bčko. Aby to šlo dohromady, tak se to musí nacvičit. A je tam obtížné to, že každá cvičenka mění zaprvé svou značku a cvičí na jinou dobu. Jenom někdy cvičíme všechny stejné cvíky. Skladbu ženobraní doprovodí hudba od čechomoru a fleretu. Taneční kroky mají 12-osminový takt, délka choreografie je necelých 8 minut. Samozřejmě, že nám nejde to, když pohyb není jednolitý a je rozčleněný třeba na 4 díly, ale zase ten výsledek je mnohem lepší, když je to takhle krásně složené. Pomalu přidáváme, vždycky některé prvky jsou těžší, u těch se zdržíme trošku déle. Pro Bohumínsko je tahle skladba událostí. Jejími autorkami jsou Kateřina a Magdaléna Matušínské z Rychvaldu. Je to snad poprvé, kdy budou sokolky z celé republiky cvičit sestavu právě místních autorů. Chystá se na to i profesí hygienička Andrea Lipjaková. Pojede už na 3. sled.
Teď ta skladba je krásná v tom, že hudba je nádherná od Čechomoru a skladbu složila rodačka z Rychvaldu, já jsem taky rodak z Rychvaldu, takže i abychom podpořili vlastně autorku skladby. Pro mě je to srdeční záležitost. Skladba Ženobraní patří k největším choreografiím chystaného 16. sletu. Vůbec první se uskutečnil v roce 1882. Po druhé světové válce byl zakázán a obnovení se dočkal až po roce 1989. Bohumínští a rychvalčtí v Praze účinkují pravidelně, reprezentují župu Beskydskou. Je to slavnostní zážitek pro všechny lidi, kteří tam na ten stadion přijdou. A nejenom v Praze, ale i na těch jednotlivých, třeba i u vás v Bohumíně. Je to takový krásný pocit. Kdo tam je, tak potom všichni chcou být. Škoda, že někteří se už toho nedožili. Ženy z další místní jednoty Sokol Bohumín plánují nácvik skladby Siluety. A uvidíme také naše nejmenší. Choreografii nazvanou Noty nastudují učitelé z předškoláky z mateřinky FIT v Okružní ulici. Sedm jednotek hasilo ve čtvrtek odpoledne požár střechy drogerie na schodech. Na plameny upozornili kolem jdoucí strážníci. Škody jsou poměrně malé, v rozsahu maximálně několika desítek tisíc korun. Prodejny jsou prakticky bez následků. Objekt patří městu. Na střeše zrovna probíhala oprava za skoro 200 tisíc korun. Při požáru schořela část střešní lepenky. Zda příčina požáru souvisí s opravou, zjišťují odborníci. V Česku svým pojetím unikátní dobový bunkr propaguje nový průvodce. S pomocí města a sponzorů ho vydal Klub vojenské historie Bohumín. Mapuje aktuální stav památkově chráněného objektu, včetně hlavní výzbroje, protitankového kanonu a kulometů. O takzvanou pětku, jak se srubu na trati říká, nadšenci pečují od roku 1999. Uvádí ji do původního stavu z konce 30. let 20. století. Srub měl bránit hranice Československa. Dnes v bunkru, spojeném podzemní chodbou, funguje muzeum. Ročně jím projde na 1500 lidí. Otevřeno je o víkendech a státních svátcích od 14 do 18 hodin. Prohlídky vždy v celou. Napříč Bohumínem na kole. Vedoucí radničních odborů vyrazili na kontrolu městských zákoutí, investic a plánů. U Olše hodnotili stav cyklostezky po jarních vydatných deštích. Zároveň prověřili záměr postavit u soutoku Lutyňky s Olší turistickou lávku přes potok. Poblíž loděnice u Kališova jezera zase zkoumali možnosti vybudování parkoviště. Plány ovšem hatí nedostatek pozemků. Ty volné nepatří městu. Radniční peloton ujel skoro 40 kilometrů napříč všemi městskými částmi. Letošní výjezd byl navíc jubilejním, uskutečnil se po 20. Dva kluby, tentokrát společně a pro děti. BC Badminton Bohumín a SCB Sport Club zorganizovali turnaj pro mladší a starší žáky. Oba celky svedly své hráče na společné kurty vůbec poprvé. O diplomy, medaile a věcné ceny bojovalo 23 mladých badmintonistů. Soutěž mladších žáků do 12 let se nejvíce povedla Janu Vébrovi. Ve skupinách do 15 let královali mezi staršími žáky David Urbančík a Veronika Vébrová, všichni z klubu BC Badminton Bohumín. Za Sport Centrum Bohumín bodovali napříč kategoriemi Eliška Křístková, Robin Ilik a Adriana Pisarčíková. Obsadili druhá místa. Jedné z nejvyšších účastí se těšilo mistrovství Moravy a Slezska v kulturistice a dalších fitness disciplín v Bohumíně. Porota hodnotila 182 startů v podání 169 závodníků, a to ve věkových kategoriích dorost a junioři.
Závod byl nominačním na mistrovství republiky. Účast si zajistili i reprezentanti místního fitness centra Šemby. Nohy. Čelem vzad. Na pódiu v hale zimního stadionu se utkali nováčci a stejně tak ostřílení závodníci. Porota hodnotila vypracovaná těla ve 14 kategoriích. Do Bohumína se soutěž tohoto formátu vrátila po 10 letech. Máme tady kategorie jak pro chlapce, tak pro dívky. Od kulturistiky, klasické kulturistiky, ale i pro takzvané plážové chlapce, fyzici, jak dorostu, tak junioru. Děvčata tady soutěží v kategoriích bikini fitness, různě výškových a také v body fitness. Těch pořadatelů je delegovaných Svazem kulturistiky a fitness České republiky celá řada. My jsme samozřejmě byli nějakým způsobem už oslovováni dříve, ale nakonec jsme to nechali na těch 10 let a chtěli jsme dělat opravdu pořádně. Za bohumínsko-orlovský tým fitness centra Šemby startovalo 9 závodníků. V kulturistice staršího dorostu do 72 kg bodoval 18-letý Filip Botur. Ve finále získal stříbro. Prosím, široký slal zádový. Děkuji. Je to rok dřiny a 3 měsíce tvrdé diety, bez toho nemůžete si dát nic jiného, kromě toho, co máte nastavené. Na konci poslední týden už se odebírá voda, je to fakt náročné a teď ani nemůžu mluvit, jak mám vyslo v puse a fakt jsem hodně vyprahli, potřeboval bych se rychle napít. Je to dřina, ale pak jak se na tu podvědu postavíte, tak je to nejlepší zažitek, co můžete zažít. Stále větší popularitě se těší kategorie fyzik a bikini fitness. Na soutěžích se objevují teprve 4. rokem. Domácí bodovali v kategorii body fitness juniorek, kde 21-letá Markéta Jandová obsadila bronzovou příčku. Velmi důležitou rolí je samozřejmě připravenost toho závodníka samotného. Druhou věcí samozřejmě je jeho muskulatura, objem, takže v podstatě vždycky záleží samozřejmě na té symetrii té postavy. V kulturistice závodníci předvádí v semifinále 7 základních póz. Do finále postupuje 6 nejlepších účastníků. V něm se snaží porotu zaujmout mimo jiné minutu dlouhou volnou sestavou. Obrovské svaly, to je práce celého roku a v podstatě poslední 2-3 měsíce pracují na tom, aby všechno to, co má být vidět, bylo vidět. To znamená, je to obrovská, těžká, náročná příprava závodníků, kdy v podstatě dolů musí veškeré tuky, tak aby ta muskulatura zůstala skutečně pouze tou, co je vidět. Za týden se finalisté, to znamená 6 nejlepších z každé kategorie, sejde na mistrovství České republiky. Rozhodně patříme mezi tuzemskou špičku, z téměř 500 oddílů jsme byli republikově třetí, měli jsme spoustu zlatých medailí z mistrovství a dokonce absolutního vítěze v kulturistice dorostu. Na mistrovství republiky za Orlovsko-Bohumínské fitness centrum Šemby postupují kulturisté Filip Botur z 2. a Lukáš Bodnár ze 6. místa Moravy. Spolu s nimi Markéta Jandová v body fitness juniorek ze 3. a Aneta Šurmanová v bikini fitness ze 4. místa. Kulturista Martin Kulíšek z bohumínského Fit Daria postupuje z 3. příčky. Bobeš slaví den rodiny. Divadelko pro děti, jízda na koni, soutěžní disciplíny. Už tuhle sobotu 20. května v centru rodiny, v herně v Nerudově ulici v Novém Bohumíně. Akce začíná v 15 hodin. Známí hrdinové na scéně. Povídání o pejskovi a kočičce v dramatizaci Jitky Smejkalové a Petra Vaňka uvede kino K3. Vezměte děti do divadla. Příběh Josefa Čapka v neděli 21. května od 10 hodin. Sál kina K3. Básnické sbírky V obětí máje a Na sklonku léta pokřtí bohumínská autorka Dagmar Čížová. Novinky čtenářům představí v salonu Mariška ve čtvrtek 25. května od 17 hodin. Hudebně křest doprovodí David van Kopenole. Kácení máje pořádá na náměstí ve Starém Bohumíně Spolek přátel bohumínské historie. Živá hudba, občerstvení, na závěr ohňostroj. V pátek 26. května od 16 hodin. Divadelní pohádky pro děti, Klaun Hopsalín, atrakce i 3D Pucle Dort, dráha dárečkov, tvarování balónků.
Užijte si s ratolestmi Den dětí ve velkém s přívlastkem narozeninový. Ho pořádá městská K3 v Hobbyparku v neděli 28. května od 14 hodin. Houslista Pavel Šporcl zahraje ve Starém Bohumíně. Koncert z cyklu Janáčkova máje proběhne ve Společenském domě pod Zeleným dubem v neděli 28. května od 18 hodin. Zazní skladby Paganiniho i Bacha. Žáci Bohumínského gymnázia se znovu představí ve finále prestižní dějepisné soutěže. Nejen o tom dnes Lukáš debatuje ve studiu B s populárním učitelem Vladimírem Jeřábkem, hned poté, co prolistujeme novým číslem Oka. Ze zprávy to pro dnešek všechno, přeji hezký zbytek dne a naviděnou.